Rekultivační osivová směs Sahara získala v rámci země živitelka ocenění Zlatý klas s kytičkou. Pana doktora Nedělníka ze zemědělského výzkumu Troubsko bych se ráda zeptala na podrobnosti k této směsi. Děkuji za otázku. Já jsem velmi rád, že hodnotitelská porota ocenila, řekněme, invenci mých kolegů, kteří před několika lety začali zkoušet v aridních oblastech Moravy různě komponované směsi právě pro období většího sucha. Ono se to možná zdá v letošním roce trošku prvoplánové, že v roce, kdy poměrně Česká republika zažívá periodu dlouhodobého sucha, že zrovna přicházíme ze směsí Sahara, ale není to určitě výsledek letošní práce, je to výsledek několikaletých experimentů právě v aridních oblastech moravských lokalit. Ta směs je speciální v tom, že je zkomponovaná ze tří základních skupin plodin. Jsou tam traviny, jsou tam byliny, jsou tam leguminózní pícniny. A ten základní cíl a ta základní myšlenka té směsi je, aby ta směs byla schopná právě v těch obdobích sucha být důstojným zeleným krytem na tu lokalitu, kde bude vyseta. Ona se jmenuje rekultivační směs, ale není určena pouze k rekultivaci antropogenně poškozených půd, ale také může být použita tam, kde trošku bude větší vláha, může být použita jako klasická krmivářská směs. Bude několika patrová, když to trošku přeženu. To nízké patro bude tvořeno leguminózami, je tam třeba tolice a některé další nízko rostoucí leguminózní pícniny, které budou jednak zdrojem dusíku, jednak budou zdrojem potravy pro opilovače na té lokalitě a samozřejmě ta travní komponenta a bylinná komponenta bude tvořit tu, řekněme, produkční složku. My jsme zvědaví, jak ta směs se v praxi uplatní. Dneska musím říct, že už se prodává se v kamenném obchodě, prodává se na e-shopu. Já doufám, že Zlatý klas přispěje k tomu, že ta směs získá trošku, řekněme, větší publicitu a že se dostane do praxe. Budeme rádi, pokud zemědělci budou u nás tuto směs objednávat. Pro vydavatelství Profipress Barbara Venclová.